Několik věcí, které sebou přináší podzim. Jo, známe podzim jako podzim. Takže, za prvé je, že padá listí. To znamená, že začíná tedy tak trošku zimečka. Jo, listí kolem nás, všude a tak. Jo, a to znamená podzim. Další věc, co je, tak máte na sobě oblečení, jo, takže nejste jak v létě, že na hati, v tričku, v kraťasech, bez trenek, v žabkách, jak třeba chodím já, jo, prostě na podzim to neexistuje, podzim je takový, že prostě mám oblečení, nebo prostě tak, takže vlastně bez oblečení, jo, vlastně s oblečením, takže jako taková zase nevýhoda, jo, na podzimu. Potom nám přináší podzim chřipky, chřipky takové, že máte rýmečku, sopílek, jo, a tak, jo, to třeba v létě třeba nemáte, jo. To je třeba typický podzim, jo. Dále třeba nám ještě přináší kaštany, který můžete sbírat a dávat někam do školy a mít z toho třeba nějaký dobrý pocit. Potom, co dál? Jo, potom třeba, co nám přináší to oblečení, jo, takže člověk, který chce připrát, tak podzim, zima je ideální na to doba, na přibírání, jo, jestli tuku, svalu, to je jedno, zažít, co člověk chce. Potom nám podzim přináší, nebo spíš nám bere, že třeba nemůžete prcat třeba jak venku, jo, třeba máte léto, jo, tam můžete prcat kdekoliv a s kýmkoliv a td, jo, to třeba na podzimu nejde, jo, třeba jde, někdo to je třeba otužilé, jo, tak klidně si tam prcej, vole, ty máš tam 5 stupňů, jo, 5 borec. Potom, co nám třeba ještě přináší, několik důvodů, jo, několik věcí, co nám přináší podzim, jo, ale jak říkám, potom třeba ještě hodiny, jo, máte vlastně o hodinu dozadu, jo, takže tím pádem, že máte tmu ve 4 hodiny, nebo to už se stmívá, takže třeba opopatte, opět už je tmu jak v prdeli, jo, a to třeba v létě máte tmu až v kolik, o 9, opuleváte, jo, takže tma, jo, tma jak v prdeli, takže vlastně jdete do práce ve tmě a přijedete z práce po tmě, jo, takže takový je podzim, zima. Jo, potom dále bude furt zima, jo, takže bude se furt třepat, třesat, vole, a to ví co ještě, jo, takže to je takový typický podzim, zima, jak svině. Jo, potom musíte vyměnit teplé ponožky, takové ty tenké ponožky za zimní, jo, takové ty huňáče, jo, a tak. Potom nám třeba přináší, že prostě nemůžeme nic dělat. Telefon, takže to stopnu. Jo, nemůžeme nic dělat, to znamená, že prostě není jak v létě, jo, tam lícete na podzimu, nebo prostě v zimě, prostě ne, to prostě jste uzavření doma, jste rádi, vole, že jste v posteli s čajem a s filmem a tak, jo, takže to je taková, to zase nevýhoda, jo, na tým podzimu, jo, prostě zavření doma, jo, a tak, jo, nebo tak, prostě někde na hoteli, jo, apartma, jo, sauna, pohodička, jo. A tom, co nám ještě přináší podzim, tak pavučiny nebo tak, tak to je spíš baví léto, babí léto, jo, a co nám třeba může ještě přinést, nebo co nám přináší, tak prostě nejsou diskotéky venku, jo, takže to rád chodí na diskotéky, nebo chodí, tak prostě konec, jo, diskotéka, zábava nejsou, jo. Už je zima a tak, jo, takže taky, co nám přináší podzim, jo, jsme bez zábavy. Musíme chodit do hnusných klubů, kde je smrad. A tak, jo, takže taková zase nevýhoda. Potom třeba hodně věcí, jo, takže jak jsem říkal, tma, listí, chřipky, nemoce, oblečení. Bez zábavy, jo, a takové věci, jo. Potom, co bych ještě tak zdůraznil, co mi napadne. Ano, jo, možná
to nám přináší taky dobrá, možná výhoda, dobrá výhoda, že se lépe vyspíte, jo. V létě se dobře nevyspíte, jo, protože je horko, jo, jste spocení, vole, a tak, takže v létě takový se moc dobře nevyspíte, jo, pokud nemáte doma klimu nebo nějaký větráky nebo tak, prostě nežijete někde na někde, vole, v jeskyni nebo tak, jo, takže když je v paneláku, tak to, vole, tak ten člověk se nevyspí vůbec, vole, jo. Představte, je horko jak svině, vole, a jste v paneláku, jo, a někde tam na vrchu, někde v 8 patru, vole, tak, vole, nevyspíš se, jo. Takže jině, že by spal někde na hajzlu, vole, jo. Jo, prostě, tak. Jo, potom jste třeba rádi, vole, na podzim, na podzimu, že jste prostě někde v teplučku, jo, z bobulaní a tak, jo. Takže podzim hodně, hodně věcí prostě nám přináší, který nám prostě omezuje a zima nás úplně omezuje, jo. V zimě, vole, sníh, led, vole, mrz, mráz, vole, prostě katastrofa, jo. Takže takových pár věcí nám přináší podzim, jo. Jo, prostě, jak říkám, prostě hnus, prostě, jako zase na druhou stránku, lepší mi takové počasí, takové, no, si chravé, trochu míň stupňů než v léči, jo, v léči, vole, je horko, jo, spocení, smradla, vy jdete někam, vole, a smrdíte, vole, a takový smrad, fuj, vole, je prostě hnus, vole. Já třeba moc leto nemám rád, jako jo, leto je dobré, ale zase má nějaké výhody a zase nějaké nevýhody, jo, takže jako lepší mít asi zimu, no, než léto úplně, jo. Nevím, je to nepříjemné, prostě léto je na hovno, vole, prostě, no, léto je dobré jenom na koupání, vole, a tak, jo, jinak takové léto, vole, nevím. A či takovou zimečku, jo, pěkně oblečení, vole, nebo prostě mikince. Jo, a tak, jo, prostě v létě, vole, nevím, na hovno. Potom nám třeba ještě přináší, že prostě nemůžete jezdit na kole. No, to už je vlastně ta zima. Jo, co nám ještě přináší podzim? Nevím, asi si už nespomenu. Nevím, člověče, co ještě. Napadá vás něco? Už asi nic. Jo, jste podzim. Má nějaké výhody a nějaké jiné výhody. Jo. Takže asi tak. Jo, oblečení, no to prostě není pohoda jak v létě, no ale. Jak pro koho, jo? Jak pro koho? Jo, musíte doma topit, nebo doma je tam bytě, nebo kde bydlíte, vole, v jeskyni, vole, v autě, vole. Jo, tak musíte topit, elektřina, peníze, plynu, vole, dřevo. Takže pro někoho, takže zase se někdo rozšoupne. Jo. Je zase peníze, dřevo, že? Elektřina, vole, na pána. Jo, vlastně tak, jo. Takže, kolik pár věcí. Jo, já třeba mám furt něco s nosem, vole, už tam škrábu, furt je to na hovno. Jo, takže asi tak, to už je asi všechno. Jo, takže prostě podzim, co sebou přináší, tak vole, prostě hovno, vole. Zimu, listí, tomu nic nedělat, nic nevyužívat, jo. Potom jste špinavý, vole, jo, prostě bahno prší, vole, boty špinavé, oblečení špinavé, vole, jo, celý špinavý, vole, a tak, jo, takže asi tak, prostě, někdo má rád zimu, někdo ne, jo, takže, tak, se mějte krásně a zas nikdy. Jo, mimochodem, ta SMS-ka, co přišla, tak mi přijde suplementace. Suplementace. Jo, nejlepší, co může být tady na trhu, vole. Jestli nevíte, vám to ukáží, on to rozbalím, jo. Vy jste nevěděli. Jo. Protein, BCAAčka a minerály.
Tři věci, co potřebuje člověk k životu, nebo cvičinec. Jo? Takže tak. Zdar!